bir ansiklop programı soyuyor. Muhtiyo da bulmuyor. Já si musím odpočítnout. Odpočím vás to tak do dalšího dne. Je další den, už je 13. Jo, počkej, to zapojím. Vyspokrasně a my můžeme jít na to bez ruk. Bez ruky. Svána si víte, z čeho to bylo. Je to jako první věc, to si ještě vyzkoušet. Je takové to, jak se vrtíte tu ruku. Je takové. Vrtíte. To si myslím, že bylo nějak takhle. Pojď mi neposlucháš. Až to. Jo, už vím jak. Jestli to si můžete dát takhle. A takhle. Takhle. Tlačíte. Jo, vy nevidíte, že jste tam na zemi. Kameru. Je to dobře? Ne, to nám sváně. Točit tak. Jo, ale jinak za chvilku budeme točit aj venku. Pohlejte, vezmete si jeho pravou ruku a plaky. Pravaky levou ruku. Takhle. A chytěte si ho zhruba takhle. Chytěte si ho na zada, takhle. A šupněte si tak dolů. Ruku pořád držte. Koleno vám dáte na žebra. A druhou koleno si dáte na ruku. Potom levačkou.
levačko, jeden, to pro levaky, to jsem já. Chvíte. Takhle, a tu musíte to přijavit na druhé rameno. Takhle. Takhle. Chápete? Jako to si... My můžeme na další a to je takzvaný... jmenuji si to, chcete to vidět? Já nevím. Ale když dáte odběr. Dám na to 5 sekund. Konec tam z toho, to je dobře. Já nevím. Jmenuje se to zlomobrat. Jsou tak pomalu já, takže... Chytnete si ho takhle za hlavu, za vlasy. A takhle mu budete potávat. A třetí... Odtávám budete. Chápete? Když jsem si to ještě natvičoval, stopnul. Závěr 2. No ten nakačený. Já to dělám jenom pro peníze. To bylo. By si nikdy udělal, já nesmím na kytáře pízy nebo porty. A je to stávný, já jdu pustit kameru. Takže jo, to byly závěry. My jdeme na další. To se jmenuje takzvaně zadkořes. Zadkořes. On byl takový stát. Vy máte levačkou průčku dvě takhle. Kolíko mezi, víte co máme? Nohy, taky dvakrát, otočte ho takhle a no, jako přikážu zhruba takhle a hodíte, určitě ho myslím, že je žádná rovně to, otočte ho, vezměte ho za hlavu a to bude asi z dnešního videa všechno. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like a odběr. Musí to udat, nebo si to sama vidíte, to fakt není. Ne, já jsem se nám tu, ale prostě chci mít víc než to, chci mít aspoň jeden YouTube button. Není to za ty 100 tisíc, nebo za kolik to je. A mě se mu ta hlava. No, čím, a čau. Bžu, bžu.